Čau. Představte si, jak by vypadala K1, kdyby byla celá na max. Asi by byla o něco větší, o něco výkonnější. To jsou kraviny. Čau. Dneska si uděláme rychlý unboxing K1 Max. Porovnáme si to s K1, co tam je navíc, co se týká hardwareu. Nemá cenu ji zapojovat a dělat to samé, co jsme dělali u unboxingu K1, protože je to nimlich to stejné, akorát je to všechno o něco větší. Porovnáme si je vedle sebe a ukážeme, v čem jsou rozdílné. Tak jo, tak jdem na to. Máme tady standardní balení, to, co jsme měli vlastně u K1. Máme tady i nějaké nálepky navíc. Rychlý návod, jak ji sestavit, jak ji dát do provozu. Tato ta pěna, která má v sobě vrchní, a pozor na to, tady tenhle ten vrchní kryt je skleněný, takže bacha na to, můžete ho rozbít. A je tu, já ji otočím na vás. Holka je o něco těžší, jaká jednička teda. V balení už zůstaly jenom další pěny. To je všechno, je tady teďka uvnitř. Abych vám to ukázal, tak vám to můžu nahnout. Takhle to vypadá ze zhora. Doufám, že to jde pěkně vidět. Tak a vytáhneme. Toto je pouze pěna, která drží hlavu. Tak dáme ji tady. A teďka si hlavu posuneme a vytáhneme druhou pěnu, která má v sobě kábel do zásuvky. Proč tak řeknu, kábel do zásuvky a display zde. Tak, dáme sem. A dále zde. Tak to vypadá podle mě nářadí. A tady 1 kilo filamentu Hyper Series pro rychlý tisk od Creality. A zde je náhradní hotend a antivibrační nožičky. Tak. A ještě tu je. Jo, tady tohle to je madlo pro otvírání dvířek předních. Takže madlo si teďka musíte nainstalovat. A zde je držák filamentu tady vzadu. Standardně tak jako u K1, ale ukážeme si. A zde hotend náhradní s tvrzenou tryskou na to, abyste mohli tisknout třeba Kevlar. Tvrzená tryska, možná ji můžeme i vyndat. Nový červený silikon, tím se pozná, že to je vlastně nová verze hotendu. Takhle vypadá nový hotend, když na něho dáte červený silikon a krásná tvrzená tryska. Jo, a nový hotend vlastně poznáte, to jsme si taky mohli říct, že zde termistor je vedený takhle bokem. Tady jsou kleštičky. Nářadí, imbusy, šroubovák, 12 a 10 mm klíč, fleška, na které máte už nějaké výtisky dopředu,
Mazadlo. Ty už tam konečně přidali anglický název. A špachtlička. A tady pro na pročištění. Jinak dvířka jsou skleněná, vrch je taky skleněný, ale boční panely jsou plastové. Jsou normálně našroubované a vlastně je na nich našroubovaný ventilátor. Takhle, zde. No, extruder, jak můžete vědět, tak jsou nové verze extruderu. K1 Max už má všechno v sobě. Všechny tady tyhle ty upgradey. Takže se nemusíte bát. Dokonce i tady hotend s normální tryskou má jen nové verzi. Nejenom ten náhradní, ale i ten nový. Ten, který je aktuálně. Zde není nic. Můžeme začít srovnávat, co na K1 Max je a co na K1 standardně není. Co se týče zadního srovnání K1 versus K1 Max, je, že na výšku je rozdíl pouze nějaké 4,5 cm, 4 až 4,5 cm. K1 Max má zde vyměnitelný filtr na vzduchy nebo závany stisku. Tam aktivní uhlí, kuličky. Tak, vložíme zpět. Co se týče filamentu, tak ten se dá zde. Napojí se tady z této strany, ať ten úhel je vlastně co nejmenší, takže takhle odsaď sem. A co je ještě taky na první dobrou vidět, je vlastně Ethernet port. K1 Ethernet port nemá, normálně prostě připojení do vaší LAN domácí sítě. Takže nemusíte vlastně tiskárnu připojovat přes Wi-Fi. To se hodí třeba na nějaké větší farmy tiskové. Je to tedy 44 versus 35,5. 35,5. 44 plus minus. Tady máme standardní K1. Tady je příprava na kameru, kterou si můžete objednat za $3, viz minulé video. Takhle vypadá K1 zevnitř. Hotend, my máme vytaženou PTV trubičku. Tak a můžeme vrknout zde na K1 Max. Co zde je? Kamera už v základu. Opět ventilátor pro ofuk. A co je tady ještě navíc? Je LiDAR. Ve srovnání K1 Max a K1 je ještě jeden rozdíl, a to je ten, že vyhřívání tiskové plochy bedu je vlastně díky střídavému proudu. U K1 je tam měnič, takže je to normálně stejnosměrným proudem. A K1 Max má vlastně už střídavý proud. Výhoda je jiná rychlost, jiná spotřeba. Jak jsem slíbil, tak to dodržím. Bylo to krátké, rychlé srovnání, rychlý unboxing. Nebudu to teďka před vama ani skládat, protože, jak jsem říkal, je to úplně to stejné, co vlastně je u K1. Skládá se to úplně stejně. Jak můžete vidět, zase o tolik větší tiskárna to není, takže pořád se dá umístit na zajímavé místa. Kdybyste náhodou se pro K1 Max rozhodli, tak vám dám tady pod video slevový kupon, který můžete využít na našem e-shopu 3dstisk.cz. Tak jo,
Mějte se hezky, za pár dní si uděláme trošku hlubší pohled tady na K1 nebo nějaké srovnání, třeba i s bambulapkama, proč ne. Tak jo, mějte se, čau.